Zkusme jít do kina, kde promítají film Primitivní pole. I want to teach you Navajo chant and dance. Já vás chci naučit písničku a tanec kmene Navajo. I know what you want to do, but it's not safe. Já vím, co chceš dělat, ale to není bezpečný. We don't do that. We've never done it. We don't start now. To neděláme, to jsme nikdy nedělali, teď nebudeme začínat. Ten člověk jako ví, že by to měl změnit, ale nejde to, prostě nejde to. Jo. To myšlení je ta vlastně nepružná složka naší bytosti a čím to myšlení je strnulejší, tím ten člověk vlastně žije ve větším ochromení, byť perfektního myšlenkového systému. A já když jsem přemítal, co je nejtvrdší na člověku, tak jsem zjistil, že myšlenky, to je nejtvrdší. We are adults now. Teď už jsme dospělí. But when something happens that's even vaguely similar to what happened in the past, ale když se stane něco, co je nám jenom lehce připomene něco z té minulosti, we all of a sudden feel very small. Najednou se cítíme velmi malinký zase. Without knowing, we run the same story. Aniž bychom si to uvědomili, tak jedeme v tom starém příběhu. Mommy doesn't love me. Maminka mě nemiluje. I'm not good enough. Nejsem dost dobrá. And we act like we did as creative children. So, we want to feel safe. Se chceme cítit v bezpečí. And if you know polyvagal theory, this is the ventral vagal mode. Our culture supports states of threat. And we need a culture that at least has some time, a few hours a day, that supports feelings of safety and trust. And that is what's causing everything that's not happening. I think we have to go back and make connection again with our mind, with our spirit, because that is where the universe is waiting for us. But when we're under threat, we're all concerned about our own survival, taking care of ourselves. And when we are safe, we're really a wonderful species, because when we're safe, we care about others. And so, what we've got is a contraction of a dying way of seeing the world. And also we're seeing the contraction of something trying to be born. They're kind of... Naděje tu je na to úplné rozpuštění se v té vlastní síle. Když ty dvířka jenom malinko přiotevřeme, then the can go through. Tak to může projít skrz. It works. Funguje to. Proto je to téma toho rozpuštění, odpuštění, vpuštění, vypuštění, přepuštění. Já tady přemýšlím o těch tlumočnících. Případné zapuštění, ano, přesně takhle. Nebo... How many people are ready for repair? Kolik z vás už je připravený na opravu, na nápravu? Yeah, okay. Jsme tu spolu v jednom bytě, dohromady v jednom domě. Ale kdo ví něco o mně? Jsme tu spolu v jednom domě. To přitom každý sám. Někdy je těžký být spolu. A i když jsme spolu, tak padá to dolů. A tak pojď, půjdem si naproti sobě, ty půjdeš ke mně a já blíž k tobě. A tak pojď, budem si povídat, mluvit zas spolu o tom, jaký to je, když padáme dolů. It's okay to feel sad sometimes. Někdy je v pohodě se cítit i smutná. I see you and I hear you. Vidím tě a slyším tě. You are not alone. Nejsi sám, sama. You are loved just as you are. Jsi milována právě tak, jaká jsi. You need not be perfect. Nemusíš být vůbec perfektní. You no longer need to hide. Už se nemusíš skrývat.
A tak pojď, a tak pojď, a tak pojď, půjdem si naproti, naproti sobě, ty půjdeš ke mně a já blíž k tobě. A tak pojď, a tak pojď, a tak pojď, budem se poznávat zase a znovu, ať se z dola vrátíme domů, domů. Jsme tu spolu, spolu v jednom bytě, dohromady v jednom domě. A ty už víš o mě, jsme tu spolu, spolu v jednom domu. A já vím, že tě najednou znám líp. And then it feels good afterwards. A pak máme ten dobrý pocit potom. Because your body does the pling, ha. You don't have to translate that. 1, 2, 3. Hi-yo, hi-yo, ipsinaya. Hi-yo, hi-yo, ipsinaya. Hi-yo, hi-yo. Hi-yo, hi-yo, ipsinaya. Make it fun. Because there's been a lot of heavy stuff this weekend. Hi-yo, hi-yo.